Zdravím vás z Ústavu fyzikální elektroniky, z místností, ve kterých učíme budoucí učitele demonstrovat fyzikální jevy. Dneska bych vám ráda ukázala Magnusův jev. Když vystřelíme rotující válec šikmo vzhůru, všimneme si, že letí jinak, než by letěl třeba kámen. Napřed stoupá a pak začne pomaličku klouzat k zemi. Trochu jako letadélko. Chová se tak proto, že na rotujícím válci vzniká vztlak. Kde se ten vztlak bere? K lepšímu pochopení, co se tady děje, může posloužit tato aparatura. Říkejme jí Magnusův kolotoč. Na konci otočného ramene máme váleček, který se může otáčet a je ofukovaný vzduchem z aerodynamického tunelu. Pokud zapnu samotný ventilátor, čili aerodynamický tunel, s kolotočem to nic neudělá, nehýbe se. Teprve když zapnu rotaci válečku po směru hodinových ručiček, začne se náš kolotoč otáčet v protisměru. A naopak, když zastavím a rotaci válečku otočím do protisměru hodinových ručiček, i rotace našeho kolotoče se otočí. Co se tu děje? Mějme nejdřív nehybný válec. Proudící vzduch na něj narazí a zpomalí se. Tím vzroste tlak v přední části. Když vzduch obtéká váleček, pohybuje se opět rychleji a v menším tlaku. Pokud by nedocházelo ke ztrátám třením, proudění by bylo na druhé straně válce symetrické k přední straně. Jak by se vzduch blížil do protitlaku za válečkem, zpomalil by se na stejnou rychlost, jakou měl před válcem, a pokračoval by za válcem nerušeně dál. Každý reálný plyn se ale při tření o povrch brzdí a tak bude vzduch u stěn válečku pomalejší, než by potřeboval. Nebude mít tedy dost energie, aby doběhl až do protitlaku na druhé straně. Proudění se přibližně v nejširším místě válce od povrchu odtrhne a vznikne vírový úplav. Pokud válec rotuje, proud ve směru otáčení je méně bržděn a odtrhne se tedy dál, kde už je stočený do strany. Proud na opačné straně je naopak bržděn víc a odtrhne se tedy dřív. Celý vzduchový vír tedy za válcem zatáčí do strany. Pokud válec odhazuje vzduch na jednu stranu, podle akce a reakce musí vzduch na válec působit opačnou silou. A to je ona vztlaková síla, která náš kolotoč roztočí. A nakonec taková perlička. Podobného efektu se dá docílit i jinak. Náš váleček tentokrát nebude rotovat, místo toho je v něm vyvrtaná řada pravidelných maličkatých otvorů. Těmito otvory pomocí ventilátoru může být vysávaný vzduch, tedy jeho nejbližší vrstvička nejblíže povrchu tohoto válečku. Pokud zapnu samotné odsávání a nastavím pozici otvorů, s kolotočem to zatím nic nedělá. Teprve, když přidám vzduch z aerodynamického tunelu a teď nastavím pozici otvoru do správného místa, kolotoč se okamžitě roztočí. A pokud otočím otvory na opačnou stranu, kolotoč se nám zastaví a začne se také otáčet na opačnou stranu. Magnusův jev dobře znají hráči míčových sportů. Je schovaný v úderech topspin nebo backspin. Počítat s ním musí také dalekonosné dělostřelectvo. Nashledanou s fyzikou.